Dobrý den, rád bych vás tady přivítal a spolu tady s Tondou a Judou vám tady řekneme pár informací, co děláme my. My jako už děláme internet 25 let a s CZNIKem spolupracujeme, respektive jsme ve skupině operátorů už od roku 2006. A možná jedna dobrá zpráva, protože po nás už bude oběd. Takže co my děláme a co se vám tady přišlo říct, ta naše činnost de facto je takovej výstřel do tmy a třeba z toho něco bude nebo nebude, sami nevíme. A pro tu naši věc, kterou vám za chvilku předvedeme, používáme dvě komponenty od CZNIKu, a to je Netmeter a moje ID. De facto trh českého internetu je rozdělený na dvě skupiny. Na skupinu tří a skupinu všech ostatních. Jo? A ty ostatní dělají tak půlku toho trafiku a těch zákazníků, myslím, v tom pevném internetu. A ta půlka těch malých si říká, co bychom ještě mohli udělat, aby jsme dostali nějaké peníze od těch velkých. Jo? Tak jsme si řekli, že zkusíme nějaký pokus a ve spolupráci tady s nějakými, ne nějakými, ale středními školami z Mladé Boleslavy jsme v roce 2017 nastartovali jeden projekt. Tady Tonda, ten je hlavní architekt a vývojář toho projektu, ale v té době byl ještě žákem té střední školy. Jo. Takže ten bude mluvit po mně, protože já tady řeknu jenom pár slov, ještě tak jednu minutu a pak přijde on a pak přijde Juda a ten řekne zase něco, jak si myslíme, že na tom vyděláme, jo? Ale to se jenom myslíme, možná, že vůbec nevyděláme, jo? To se všechno uvidí časem, jo? To až se budete dívat třeba za 5 let na novou, tak to tam budou říkat, jo? Že jsme zkrachovali nebo že jsme vydělali. Takže za mě jako jde o to, ukrojit těm velkým operátorům nějaký peníze, možná někomu jinému, třeba TV Nova nebo někomu jinému, a spustit placenou Wi-Fi takovou, která se vyplatí a ty malí na ní můžou začít vydělávat. Jo? Takže o tom to bude a za mě už to je všechno a já to předám dále. No a kde jsme se inspirovali? Inspirovali jsme se různě ve světě a zjistili jsme, že skoro nikdy na to nevydělávají. Takže uvidíme, jak to bude u nás. Jo? Ještě to máš jeden. Ještě jeden? Jo. No ale když už tohle děláme, tak zase na druhou stranu už jsme se něco i naučili. Tady jsme třeba dělali velkou akci, kde jsme připojili 75 tisíc účastníků na koncertu Otvírák, protože jak děláte tu Wi-Fi v tom městě, tak potřebujete spousta APček, spousta lidí, lidi vám přecházejí a tak dále. A díky tomu, co jsme v tom v našem vývoji už zažili, tak jsme částečně už i prodali, protože díky tomu, že jsme dostali to know-how, tak jsme začali dělat velké sítě a začali se na nás obracet velké sklady, firmy a některá města s projektem Wi-Fi EU a děláme aspoň střední Wi-Fi, na kterých vyděláváme, aby jsme mohli dotovat tenhle projekt. Tak předám slovo Tondovi. Děkuji. Máte tady svůj. Tak já vám povím něco v základě o síti Wi-Fi MB. Za poslední 2 roky jsme vybudovali už 30 APček, což je málo nebo hodně, to nedokážu posoudit. Denně se nám připojuje přes 12 000 uživatelů, což je v podstatě čtvrtina našeho města Mladá Boleslav. Měsíčně vidíme 50 000 unikátních MAC adres a také přeneseme 27 TB dat. Tahle statistika je konkrétně za říjen tohoto roku. Celá Wi-Fi sítě na optické síti, bez toho by vlastně nebylo možné vybudovat tak výkonnou a rychlou síť, kdyby tam nebyla optická síť. Každé APčko je napojeno gigabitovou přípojkou. Měsíčně rosteme asi 15 APček, vystavíme, zapojíme. Něco o technologii. Používáme vlastně veškeré prvky od Aruby nebo Hybrid Packet Enterprise. V základu máme hlavní kontroler Aruba Mobility 7220, který vlastně řídí veškerý datový tok na APčkách
připíná klienty mezi APčkama v zachodu, i tam nějaký captive portál. Dále máme Aruba Clear Pass, který slouží jakoby k pokročilému řízení přístupu. Je v něm databáze MAC adres, rozlišuje, zda uživatel má captive portál, nebo jestli je pouštěn na internet jako přes aplikaci. Pak něco na páteřní síti máme nějaké prvky Aruba 2530 a 2930F. To jsou vlastně gigabitové POE switche. Na páteři pak máme 10 gigabitové SFP switche. Všechno je to vlastně optická síť a metalikou jdou pouze APčka do AT switchu. Používáme 4 modely APček, 2 venkovní, 2 vnitřní. U těch vnitřních je vlastně jiný rozdíl v kapacitě a u venkovních je rozdíl, že jedno je všesměrové a jedno je 90 sektor. Vysíláme v projektu dvě sítě. Jedna je s názvem Wi-Fi MB Free, ta je zdarma s nějakou reklamou. V podstatě stačí, když projedete captive portálem a máte na hodinu internet zdarma, nebo si můžete zaplatit v placené síti Dragon No Limit. Ta je bez reklam, bez omezení. Zároveň v této síti jsme implementovali moje ID, přes které se můžete registrovat. V budoucnu se tady plánuje použít třeba i kreditní karty nebo kupony, ale zatím je to teda všechno zdarma, je to nějaký pilotní provoz. Nějaké základní schéma sítě. Vlastně představte si, že je množina APček, těch 300, asi 50 switchů. Všechno to vede do jednoho páteřního switche, ve kterém je zapojen kontroler, clear pass a nějaký firewall s NATem. Firewall s NATem vlastně je hlavní router do internetu, ale už neřídí takový ten datový tok jako politiku, kam má uživatel jít. To všechno řídí kontroler. Zároveň je zde ještě bokem ad server, který dodává reklamy a vlastně rozlišujeme reklamy podle lokality, na kterém APčku je uživatel připojen. Zároveň rozlišujeme, zda je uživatel v mobilní aplikaci nebo v captive portálu. Něco o systému VMS. Vlastně vyrobili jsme si vlastní monitorovací systém pro celou Wi-Fi síť. V základu je nějaký server Zabbix pro monitoring, který přes SNMP získává data z kontroléru a ze switchů. Z něj to pak přes API vlastně stahujeme do našeho systému VMS. Zároveň tam jsme si napsali vlastní RTLS kolektor. Ten vlastně sbírá data z kontroléru, která vlastně každé APčko provádí skény okolních Wi-Fi sítí a podle toho si nastaví, jakoby, jaký je nejlepší kanál, nejlepší frekvence a dané podobné věci. A všechna tato data se sbírají na RTLS kolektor. Zároveň do VMS ještě sbíráme data z ClearPassu, ve kterém měříme třeba datový tok, počet uživatelů, dobu připojení a podobné hodnoty. Zároveň VMS poskytuje REST API, přes který vytváříme třeba mapu pokrytí na webu nebo data pro reklamní server. Provádíme také měření kvality, využíváme k tomu aplikaci Netmeter. Vlastně naměřená data si stahujeme z Netmetru API na náš server, pak si to přes nějaký GPS souřadnice dokážu zobrazit do mapy. Vznikají z toho vlastně takovýhle heatmapy, jaký můžete vidět. A za tento rok máme už přes 2000 měření. Je tady jedna věc, která nám jako schází, že úplně nedokážeme rozlišit přesně SSID. To doufáme, že se ta nějak dokáže se strany CZNIC doimplementovat, nějak se o tom bude pracovat a doufáme, že to ještě pokročí. Teď asi předám slovo Rudovi. Ještě něco, jo, já ještě tam jako řeknu, když tady je spousta znalých lidí a říká si, ježíš, optika, gigabit do každého APčka, to musí být drahý. Drahý by to bylo, kdyby jsme to stavěli, ale de facto v tuhle chvíli my máme nějakou 50% penetraci internetových přípojek v Boleslavi, v Milovicích, v Benátkách, na Rýzajově a dalších městech. To znamená, že všude ty optické kabely už máme. A internet se taky nekupuje na kila, ale na velké částky a ta spotřeba těch mobilních zařízeních je relativně malá. Takže de facto ten projekt se staví
na sbítkové infrastruktuře, kterou de facto jinak ani nevyužijeme. Takže proto můžeme dělat takhle ambiciózní projekt, že každý APčko napojeno gigabitem a nás to pak nic nestojí. A teďka přijde Ruda, aby řekl, jak to prodáme. Jo. Dobrý den, já jsem Ruda Krejcár. Mám na starosti to, co tady kluci popisovali technicky, tak v podstatě prodat těm klientům, ale možná shrnu, že jsme jeli hodně rychle, byly tři věci, kterých jsem si všimnul. 300 APček, nějak vám plánujeme na úroveň 500, je to málo nebo hodně? Viděli jste, že Paříž má 400, municipální síť Paříže má 400 AP. Takže si myslím, Boleslav 500 bude docela dobrý. Prostě my tam máme hodně dobrý u nás. A pak tady bylo, jestli se na tom dá vydělat, důležitý je, kdybyste to dělali, začněte na těch středních školách, v těch průmyslovkách, budete mít pak docela zajímavý rekruty. Takže to je první, na čem se dá vydělat. Tak a teď se asi pustíme do toho vlastně. Dobře, máme to postavený. Vy si teď říkáte, není to jako čůrání proti větru, přichází 5G, každý den to slyším. Jako vlastně Wi-Fi na Boleslavě, Škodovka, máme takovou velkou fabriku, se jmenuje Škoda Auto. A tam je asi 20 000 lidí, oni dostávají docela dobrý balíčky od T-Mobile, takže 60-70% malý Boleslavy dneska běží na T-Mobile, to je známá věc. A oni mají balíček, myslím, že v tom standardním balíčku pro rodiny mají sdílených 5 až 10 GB, takže každý student, když jsme dělali primární výzkumy, říkal, já mám 3-4 GB, protože tátovi ani mámě nedá moc šáhnout, on to jako spotřeboval sám. A v podstatě jsme se docela báli na začátku, jestli nám ty lidi vůbec do té sítě přijdou, prostě všichni tam mají mobily, všichni tam mají mobilní data, Škoda to platí, T-Mobile jim dává super, super cenu, myslím, že to stojí 350 korun, unlimited, něco takového. Tak, koukneme se, jak to dopadlo, nebo kde jsme v tuhle chvíli. Já tu mám pár problémů a pár překvapení. Ty pozitivní překvapení jsou tady. V podstatě se ukázalo, že my jsme se báli, jak rozdistribuovávat ty APčka po té Boleslavi, že bude muset chodit do těch obchodů, do těch prodejen, provozoven, tam, kde v podstatě jsou ty lidi, a že nás budou vyhazovat, že budou říkat, my tady máme svoji Wi-Fi, to je super a to. Tak ukázalo se, to je hrozně dobrá věc, myslím, že to bude fungovat úplně ve všech městech, stejně. Prostě se dobýváte do otevřených dveří. Ty lidi dneska nechtějí ani v té restauraci se starat o ty Wi-Fi. Takže když tam přijde někdo, kdo má nějakou reputaci v tom městě je, má nějakou zkušenost, tak oni vám tam prostě ten AP pod nechají nainstalovat, platí elektřinu, my jim teda elektřinu jako dáváme zpátky, to jsou malé koruny. V podstatě s tím není žádný problém. Podepíšete smlouvu, necháte si to tam zapnout a svítí to. Tak jo, to je dost důležitý bod, toho jsme se báli, takže s tím problém nebyl. Tady je ta věc, která říká, přijdou tam ty lidi nebo nepřijdou. Tamhle mám nějaký graf, my jsme dělali samozřejmě, my nejsme hloupí, takže předtím, než jsme to začali budovat, tak jsme si udělali nějaký výzkum s těma studentama, těm jsme jim za to nic nedali, takže ty nám oběhly ty rodiny. Chtěli jsme po nich hlavně ty seniorní lidi, nejenom jako ty studenty, ty jsme z toho jako pak vyloučili, ale v podstatě se tehdy ukázalo, to je už 2 roky starý výzkum, který říkal zaprvé, že docela dost dat tam mají, v Boleslavi vyšlo, že 60% lidí mělo v tu dobu podle toho vzorku mobilní data, myslím, že 60 nebo 70% z nich mělo víc než 2 GB dat, jako v tom mobilním tarifu. Ale tady vidíte nějaký graf, který říkal, jestli, co je omezuje ve větším využívání internetu. Jo? Cena nebyla tak důležitá jako čas, ten si pamatuju, a velikost balíčku dat. Takže jako vycházelo nám, ale že někde třeba 30% lidí by vlastně o tom mohlo mít zájem, protože říkalo tehdy, před 2 rokama, že těch dat vlastně nemají dost. Jak to dopadlo, to už říkal Tonda. V Boleslavi máme 50 000 obyvatel podle nějakých statistik. Samozřejmě je tam spoustu komutujícího trafiku do té fabriky a zpátky, to znamená, je tam určitě víc než 50 000 lidí, ale to je 50 000 včetně důchodců a batolat, takže řekněme, že 40 000 je prostě nějaký vzorek plus 10 000 do Škodovky, jsme na těch 50 tisících. A my máme tu síť docela hustou v nějakých místech a vidíme asociované mobilní zařízení. A těch asociovaných mobilních zařízení je na té úrovni měsíční těch 50 000.
Takže my vidíme, že kolem našich APček projde měsíčně 50 tisíc lidí. A půlka z nich, je to až neuvěřitelný, půlka z nich v tom měsíci jednou, neříkám každý den, ale jednou udělá to, že projde tím kaptivním portálem, musí otevřít ten telefon, musí tam něco zmačknout a projdou kaptivním portálem, což je docela hodně, 50%. Je to jako samotného překvapilo. A tady vidíte v podstatě nějakou fotku, která říká, to je taky dobrá zpráva, nemusíte dělat žádnou reklamu. To je jako známá věc, pustíte Wi-Fi a nechte to bejt. Oni si ty lidi to prostě najdou. A tady je důkaz, udělali jsme fotbalový stadion Boleslavy, my jsme v první lize, v té extra. Jo. A tam prostě Tomáš to jenom pustil a tohle byl první zápas, který se tam konal. Dneska jsme se ráno o tom bavili, že vlastně nevíme, kolik tam bylo přesně lidí. Já vlastně říkám, tam nebylo ani 3 000, tam přece už nikdo nechodí. Ale on říká třeba 2,5–3 000 tam mohlo být. A v podstatě máme něco jako 30% penetraci. To znamená, na tom fotbale 25–30% lidí se připojilo během toho zápasu, což samozřejmě jsou dva druhy těch funkcionářů. Jedni říkají, to je skvělý, budeme prodávat párky na tom. A druhý říkají, teď oni ale nekoukají na fotbal. Proč sem chodějí? Takže jenom jsem tím chtěl jako demonstrovat, že úplně bez reklamy, bez čehokoliv, si ty lidi tu síť sami najdou a je to velice rychlý. Jo, tady mám klikátko. Jo, zjištění. Je asi docela dobrý vědět, že když děláte nějakou takovouhle velkou Wi-Fi síť městskou, tak má to několik problémů. Jeden z těch problémů je, že budete potřebovat mnohem víc těch AP bodů, než jste si mysleli, primárně v indoru. Jo? Je hrozně těžký udělat kvalitní síť v těch složitých indorových budovách, takže to nás trošku potrápilo, ale jak říká Tomáš, dneska jsou v tom Dragonu dobrý a prodávají to dál. Pak, tady jsem třeba dal obrázek, my máme Rekolu, Mladý Boleslavy. Jo? Taky už. A ta samá, co je v Praze. A má to problém v tom, že ta Rekola, nemůžete to kolo jako v Praze nechat všude. Jo? Boleslavě je to na konkrétních místech a já si osobně myslím, my to ještě teď nemáme, ale myslím si, že je potřeba ty místa, kde to je, oni nejsou úplně jako dobrý ty místa, osvítit vlastně tou Wi-Finou. Protože si myslím, že sice je super, že všichni mají aplikaci Rekola, ale oni nemají ty mobilní data, takže často si to kolo neumějí vyzvednout a půjčit. Takže si myslím, že když budeme dělat s takovým projektem, a oni nás pak budou nějakým způsobem komunikovat, tak to může být další krásná věc pro tu Wi-Finu. Obecně platí, že díky tomu, co jsem řekl, 50% lidí se toho dotkne, vlastně zajímají, tak hledat v tom místě nějaký projekty nebo nějaký smysluplný využití, Rekola je podle mě jedno z nich. Tak, a špatná věc. Tu jsem s váma vlastně přišel na sdílet, protože si myslím, že je úplně nejzajímavější z celého toho projektu, který děláme. Asi znáte. Když vytváříte takhle velkou síť, tak v podstatě dochází k tomu, že kdykoliv, když se té sítě dotknete, tak ten váš telefon se snaží do ní vstoupit. A tam je problém toho kaptivu. To není problém v kavárně, že? V kavárně, tak jo, nějak jdu na internet a tam mi to udělá ten kaptiv. Ale co se děje s tím telefonem, jestli nevíte, když přijdete do kavárny, je tam nějaká ta free Wi-Fi, tak vy vlastně přestanete fungovat. Tomáš říkal, že iPhone to zvládne, tak jsem si ho koupil a on to taky nezvládá. Není pravda, že ten jako telefon vlastně se připojí k tý, my ho nepustíme do internetu, Wi-Fi síti se připojí, ale nedostane se dál, takže vám přestává jako vlastně fungovat internet. Takže vy postavíte internet, docela velký, a mně se dělo v autě, ta moje zkušenost jako vlastně zákaznická je, že posloucháte Spotify nebo nějakou hudbu z internetu a v podstatě přijedete na semafor, kde ta Wi-Fi na síti a ono vám to jako přestane hrát. Ono se to asociuje k té síti a měl bych jít do kaptivního portálu. Já řídím, mě to jako nezajímá. Takže vlastně zákaznická zkušenost je na této trase na 3 místech porušená. Já vlastně jsem vybudoval skvělou Wi-Fi síť v Mladý Boleslavi a ty lidi to neskutečně štve, protože já mám 20 giga, mě to jako jedno, ale mě to přestává hrát. To je dost důležitý prvek. Dělají to ty telefony, různý telefony, různá implementace. A jak jsme to se snažili vyřešit, my tomu říkáme mobilní klíč, tak jsme si řekli, co kdybychom udělali mobilní aplikaci, do které budeme rvát hodně reklamy a uvidíme, jestli si ty lidi budou stahovat. To je v pohodě. Jo, těch nebude moc.
Takže mobilní klíč. Funguje to tak, že místo toho, aby jsme šli do toho kaptivního portálu, tak v podstatě vytvoříme na úrovni toho kontroleru tomu klientovi pořád stabilní přístup k té Wi-Fi. To je celá finta. To znamená, buď to nám zaplatil, nebo si někde registruje na portálu a my bychom mu vlastně řekli, kdykoliv budeš v té síti, seš tam, žádný kaptivní portál. Problém, že to uděláme, on nám nekonzumuje tu reklamu, na který to má teda vydělávat. Jo? To znamená, my jsme postavili síť, ten kaptivní portál tam má nějaké reklamní sdělení, za ty si necháváme platit, v tuhle chvíli je to zdarma, ale vlastně vidíme klienty, kteří za to platit chtějí. Ale problém je, že když ho tam pustíte do té sítě bez té reklamy, tak nemáte z čeho jako vydělávat. Takže my jsme si řekli, co kdyby byl nějaká aplikace, v které tu reklamu jako musím vidět a ona mi samozřejmě dá přístup do té sítě. Tak tady ta aplikace je, co o ní víme. Spustili jsme ji teď v srpnu, máme nainstalovaných 2000 kusů Mladý Boleslavy, to zná 2000 různých MAC adres nám ji stáhlo. Lidi se musí registrovat přes e-mail, což tady vidíte. Asi tam dáme víc informací, jestli jsou z Boleslavy, nejsou, co tam dělají a tak dál. Ale v podstatě rychle nám prolezou tím registračním procesem. 90%, 95% těch e-mailů, které nám dali, vidíme, že jsou jako v pořádku, protože se nám nevracejí, dokonce na ně reagujou. A 20 lidí dneska přibývá, protože poslední reklama, který v té síti, v tom kaptivním portálu vidíte, je stáhněte se apku, abyste nemuseli tady pokaždý, jak pitomci, chodit do toho kaptivního portálu. Což není moc, ale je to 1,5-2% konverze, což je standardní, co bych očekával. Ta aplikace vypadá dneska takhle. Jsou v ní nějaké kredity, máte aktuální zůstatek, můžete dobít 5 kreditů. Vidíte 5 reklam, 5 kreditů. Co reklama, to kredit. Co kredit, to jeden den v podstatě. Když využíváte tu síť hodně, 3 kredity maximum, myslím, že teď to máme 6 kreditů maximum, když použijete, myslím, víc než 2 giga za ten den, což tam máme uživatele, kteří jedou 2 giga v těch mobilech, tak vám to strhne víc. Problém tohodle... Tak, a co jsme odstranili tou apkou? Vy si stáhnete a v pohodě už to jede. Chodíte po Boleslavi, asociujete si k těm sítím, kde je to potřeba, ten telefon vyhodnotí, jestli ten internet má nebo ne, buď to podle toho chytne LTEčko, nebo si chytne tu Wi-Fi, a pro mě přes ta muzika začala hrát. To znamená, já mám aplikaci, dokonce ji teď můžu smazat, nic se neděje, protože to řídí kontroler. Já nevidím, jestli tu aplikaci má nebo ne. My jenom vidíme, my mu říkáme tomu klientovi, že každý den, pokud v té sítě byl, kolik stáhnul dat a že ho to stál nějaký kredit, tomu přijde notifikací při dalším přihlášení. Takže ráno, když jdu po chodníku, přinkne to na to APčko, stáhne to nějakých 50 kilobajtů, tak mi přijde notifikace. Včera si byl v síti, stáhnul si tolik a tolik dat, strhlo ti to tolik a tolik kreditů. Takhle to můžu dobít. Problém je v tom, že toho je málo. Lidi nám dělají to, co chceme. 50% těch lidí vlastně do toho pravidelně jde, každý měsíc dobíjí to, ale ty reklamy konzumujeme. Jo, tady jsou ty notifikace, jo, takže vítejte. Prostě když během toho dne už máte nulu, ten kredit je nízký, tak my vás informujeme a v podstatě tlačíme ty lidi do toho, aby dobili. Máme tam samozřejmě nějakou chytristiku kolem FUP, co znamená, omezíme rychlost tomu klientovi, když je na nule moc dlouho. Druhý den se mu to zase odblokuje, zase mu říkáme, že toho málo, zase mu to zablokujeme a některý, který to dělají takhle opakovaně, tak jim radši pošleme e-mail, protože si myslíme, že už nemají tu aplikaci, takže nedostávají ty notifikace. Problém těch dnešních systémů je, že vy nevidíte, jestli se mu ta notifikace zobrazila v tom telefonu. Ten telefon to jako neříká. Nedostanete se k té informaci. A tady je verze 2. Ta řeší vlastně ten základní princip toho, co jsme chtěli dosáhnout, funguje. Jenom té reklamy je málo, aby se to uživilo. Takže my potřebujeme zvednout třeba z dnešní 1-2 reklam denně na 15-20. Za takovýhle sdělení, který tam vidíte někde kolem 1 sekundy, vám dneska ty inzerenti, který tady vidíte, zaplatí klidně 50 za kus. Jo, jsme schopni tohle prodat za 50 jedno zhlídnutí. Když to má dotazník pod tím, nebo je tam slevový kupon, nebo je tam akce, registrace, cokoliv, tak vám zaplatí 10 až 20 korun za takovouhle věc, která dojde k tomu vyplnění. Takže úplně v pohodě. Tohle se jako prodává samozřejmě těžko, protože to všechno musíte za ty inzerenty udělat, protože oni jsou jak
Oni jsou prostě, mají jiný starosti. Ale když to za ně uděláte, tak to jako funguje. A tady vidíte vlastně, že naše nová verze bude slider, takže to budete jenom slidovat tu reklamu a v podstatě si tím dobíte ten kredit. Toho kreditu si naslidujete mnohem víc, protože ty lidi rádi slidujou. Když se to naučí, tak slidují jak diví. Takže my si myslíme, že třeba 20 reklam naslidujou denně, někde kolem 15 až 20 to čekáme a v té chvíli můžeme za tu denní usage té sítě účtovat třeba od 10 do 20 kreditů. Znamená, jako to, co nás teď čeká, je vlastně natáhnout to množství, vyškálovat počet té reklamy a v té chvíli ten klient může být ten jeden uživatel té sítě, když opravdu to jako používá na denní bázi, což se nám tam děje, někde na 20-30% těch lidí, co si stáhli tu apku, tak jsou tam fakt jako na denní bázi, tak v té chvíli, kdy se tohle stane, tak z toho jednoho klienta můžete mít třeba 5-6 korun. Což při těch číslech, co jsem vám říkal předtím, kdybychom tam všechny ty lidi natáhli do té apky, může být už vlastně zajímavý business model. Jak říkal Tomáš, to je teorie, praxe asi budeme vědět třeba za rok v tuhle dobu. Já si podívám, jestli to je všechno. Jo, v podstatě je. Před koncem reklamy dotazník za víc kreditů, udělejte 16 dřepů a dostanete 20 kreditů, zavolejte panu Babišovi 30 kreditů a tak. Jo, to znamená, v určitý chvíli vám dojde kredit a už je jediná cesta, jak ho dostat. A to je udělat něco extra. Tohle to umíme manažovat v té síti. 20 reklam, ale zítra už jenom 2, ale dotazník za 10. Jo, to je to, co se dá manažovat tím naším reklamním portálem. A tohle asi nejdůležitější, kvůli čemu jsme tady. Takže já to zopakuju před otázkama. Moje ID, to jsme prodali, ne? CZNIC, to jsme prodali. Tam bylo důležitý ten netmetr. Potřeba se tamhle zeptat, jak se to dá využít, protože k tomu ještě není pravděpodobně ta webová stránka, kde je popis API a tak dále. Potřebujeme tam vidět v tom měření i to SSID. A ty, kteří by měli zájem se dozvědět o tom projektu víc, máme různý kooperativní modely. Rádi s váma nazdílíme know-how technologie ve vašem městě. Klidně to udělejte ve vašem městě taky. Ten kontakt vede tady na Tomáše, takže se nám ozvěte. Tak sice oběd už máme 5 minut jako ty vidličky v ruce, ale jsou tady nějaký dotazy, takže jak chcete vynucovat otvírání captive portálu, když HTTPS a HSTS jsou stále rozšířenější? Běžný laik zřejmě nepozná neversSL.com. To já nedokážu odpovědět. Kvůli tomu je právě ta aplikace, která tady to vlastně obejde, že tam vlastně žádný tady to se už nemusí řešit. V tom captive portálu vlastně jako ten problém tam je s tím HTTPS, ale jako zatím nějak jsme to neřešili detailněji. Cílový stav je takový, aby 80% lidí měli aplikaci, tím pádem, kdo má aplikaci, tak už má tyhle problémy. Chcete-li surfovat Mladý Boleslavy bez problémů a stále, stáhněte si aplikaci Wi-Fi MB. Tak, další otázka, přečtete ji, nebo ji mám přečíst já. Jak spolehlivé máte dnes handovery mezi AP, jak budu připojený na vaší Wi-Fi s mobilním klíčem, vydrží mi WhatsApp hovor během celého přejezdu městem autem? Při jízdě autem teda upřímně nevím, ale při obyčejné chůzi to vydrží, ale myslím si, že i při jízdě autem by to mělo vydržet. No. Nicméně tu síť nemáme hustou jako operátoři, takže jako vyjedete od toho semaforu 300 metrů a je konec. Jo, samozřejmě to spadne podle mě. Jak ve Wi-Fi MB Free uživatelům dáváte reklamu klasicky redirecty a spolu při rozdání? Reklama je vlastně při zobrazení toho captive portálu. To je asi to je vlastně jediné místo. Captive anebo v té aplikaci slidujete v budoucnu. Tak, jak je uživatelům zobrazována reklama, pokud využívají Wi-Fi zdarma? To už jsme asi zodpověděli tou prezentací, ne? Co GDPR, není s tím nějaký problém při těch reportech, kde se kdo připojil? My jsme startup, zatím to neřešíme. Dobrý, tak. Ale máme obchodní podmínky, standardně, klikátko, jasný. Všechno máme. Já myslím, že je zbytečný cokoliv dalšího. Nevyužijete v něčem jiném než captive portál? Aplikace.
My jsme teda zvážili tu aplikaci, ale kdyby nám někdo řekl nějaký jiný lepší řešení, ještě dneska budeme rádi. Nemáte strach, že až dá T-Mobile neomezená data Škodovce, tak váš biznis můžete zavřít? Máme. Proti vybíjení telefonu je dobré Wi-Fi vypínat. Nikdy nemůžete vědět, kdo si vytvoří podobný hotspot a, pak se budete divit. Je to možné. Tuhle tu otázku bych ještě ale si teoreticky časem můžeme udělat tu věc, že pokud bude tolik lidí na té aplikaci, tak pak můžeme dělat šifrované spojení mezi aplikací, která to bude dále ověřovat. Jo? Je tam další možnost, že to pojede šifrovaně přímo z toho telefonu pomocí té aplikace. Ale zatím je to moc složitý a náročný a nemá to teďka ještě význam. Jsme v jiné fázi toho projektu, bych řekl. Výborně. Většinu metropolitních sítí po světě spolufinancuje město, případně jiné veřejné zdroje. Plánujete využít veřejných peněz? Kdykoliv za posledních 25 let, co bylo veřejný a dotační, tak se mě nějak moc neosvědčilo. Jo? Složitý, byrokracie. Takhle, u starosty hejtmana později, nebo já vím, teď vlastně senátora jsme byli a říkal, že nás rád podpoří, ale že to nesmí říct. Tak a máte implementovanou IPv6? Nejsou v kombinaci s IPv6 problémy s Captive? IPv6 zatím nemáme. Zamyslíme se. No. Perfektní, perfektní. To bylo strašně rychlý. Perfektní. Tak jo, díky moc. Díky všem. Na oběd.